Takže před sebou máme Phantom 4. Hlavníma novinkama jsou tady kamerky vepředu a ještě jsou potom ze spodu, který hlídají překážky před Phantomem, aby na nich nenarazil. Další inovací je baterie. Vteřinku. Tady ta baterie, která vlastně má 10-pinový vstup, tím pádem ta baterie má dvojí hlídání, stejně tak má Phantom. Stejně tak má Phantom 2 kompasy, a kdyby náhodou jeden vypadl, aby ten druhý stále fungoval. Stabilizace a všechny věci jsou už zakomponovány a zakrytovány. Vrtule jsou odnímatelné, tak aby se to dalo lépe přepravovat. A jak říkám, hlavní tou novinkou je TapFly, kdy na displeji toho svého mobilního telefonu kliknete na obraz a v rámci toho ten Phantom letí na to určené místo a hlídá si ty překážky díky těm kamerkám na tom čelu a ze spodu. A buď se těm překážkám vyhne, to znamená nadletí, a nebo ty překážky ho zastaví a on si udržuje odstup 2,5 metru až 3 metry. Takže to jsou takové ty hlavní stěžejní věci, což ten Phantom má oproti té trojce. To, co dneska vám tady představíme, tak s našimi kolegy, když jsme vzpomínali na historii vůbec úplně prvního Phantoma, tak jsme si říkali, že některé funkce, které vám dneska představíme, a někteří z vás už je určitě i zjistili z internetu nebo z YouTube, tak jsme si říkali, že tyto funkce budou dostupné při tomto amatérském létání někdy v roce 2018, ne-li v 2020. Ale jak zjistíte za malý okamžik, tak DJI si dalo trošku na spěch a některé ty funkce už připravila podle mě s daleko větším předstihem, než jsme všichni tady čekali. My jsme pro vás připravili takové, řeknu možná dvouhodinové odpoledne, samozřejmě, kdo vydrží déle, jste srdečně zváni. Trošku vám nadstíním, jak to celé dneska bude probíhat. Zhruba tady budeme na pódiu 20 minut. Za malý okamžik vás chtěli vzít ven, kde teďka v tuto chvíli prý trošku poprchává, ale za 20 minut už by to mělo být všechno v pořádku. Pak bychom se zase vrátili tady zpátky. Samozřejmě i venku budeme mít k dispozici pednu, bude tam mikrofon, takže kdyby někdo chtěl přímo při létání dávat nějaké dotazy, můžete klidně pokládat a velmi rádi s našimi klukama, kteří tomu létání opravdu skvěle rozumí, tak vám je budeme na ty vaše dotazy odpovídat. Pak se vrátíme tady zpátky a rádi bychom vám představili některé vzácné hosty, kteří za tu éru, kdy jim například tyto drony půjčujeme, tak navštívili opravdu zvláštní místa na celé zeměkouli a máme pro vás tři speciální hosty. Takže máme i videa, které natáčeli na různých místech tohoto krásného světa a myslím si, že i to povídání a dotazy bude opravdu velmi zajímavé. Tak to by následovalo po té části, kde budeme venku vám ukazovat v praxi, jak Phantom 4 lítá a jaké nové funkce pro vás připravili. Phantom 4 oficiální prezentace od DJI. A já myslím, že teďka už bychom mohli tady k nám přivítat na pódiu člověka, který je k tomu úplně nejpovolanější. Člověka, který založil firmu a kdysi dávno se řekl, že by se mohl živit tím, že by podobné kvadrokoptéry, vrtulníčky, letadílka mohl prodávat, mohl by poskytovat servis. A daleko více nám o tom řekne pan Jaroslav Řešátko za společnost Telink. Dobrý den. Tak teď se čeká aspoň malý potlesk, jestli můžeme poprosit, a děkujeme. Je to tak, jsem tady za firmu Telink a chtěl bych poděkovat za tuto velikou účast. Jsem tady částečně i za Asociaci obranného průmyslu České republiky a chtěl bych poděkovat zástupcům silových složek, kteří přišli, a za nově vzniklou sekci, která se jmenuje bezpilotním prostředkům a robotickým prostředkům. Bych chtěl teda tady jim poděkovat a navázat s nimi tady nějakou hlubší spolupráci, protože myslím si, že právě informovanost mezi výrobci a těmito složkami je velice důležitá. Počkej, já dám si říct, že tady je takzvaný to stajný. To já nevím. Je vzivné vlastně ta naše česká bis. Je to někdo z bisky? To oni se asi nemůžou říct, že? Asi ne, ale ty služby, pokud vy máme tři. Dokonce. Tak to zase už nevím, já myslím, že mám jenom jednu tajnou službu. A co jsme tím na mysli, že byste navázali spolupráci, v jakém smyslu byste mohli
s kvadrokoptéry, anebo v čem naopak spolupráci? No, hlavně o té informovanosti, protože v podstatě ukazuje se, že ten stát, respektive takový ty složky, které jsou trošičku větší, tak nemají úplně třeba ten dokonalý přehled. No, ty jejich, řekněme, zástupci nedávají tím svým podřízením úplně možnost, aby se o tom všem mohli dokonale informovat. Takže jsme rádi, že je můžeme pozvat a že díky asociaci můžeme takhle přímo komunikovat. Tvůj první pocit, když vám přišla čtyřka do firmy, jak jsi to rozbalil, první let, jaké byly dojmy? No, určitě jsme si říkali, vlastně jsme zvažovali, jestli tomu budeme říkat evoluce nebo revoluce. To vybalení, to nás bavilo, to bylo jako nádherný výrobek. Pak už jsme trošku jako stuhli, protože jsme si uvědomili, že to je jediný stroj v republice a teď s ním máme dělat nějaký testy a že tady dneska bude takovýhle kvantum lidí a že když to rozšviháme, tak co teď? No tak jo, užili jsme si to. Strachu bylo dost, ale záběry uvidíte, když jsme natočili my sami. Myslím, že vás to bude bavit. Výborně. Jarno, já bych šel na náš první slide. Já tě teďka s tebou si vyměním pozici, teď pustím tady doprava, abys viděl. A řekni nám, co bude následovat, proč a co všechno uvidíme. Detekce překážek. To je úplně nová věc. Ne, že by byla úplně nová, samozřejmě jsou stroje různého druhu, které překážky nějak se umí vyhybat, ale je třeba konstatovat, že doteďka to bylo většinou díky, řekněme, sonaru. Tady ta informace je přijímána z kamer, jsou to ty dvě černé tečky, dvě máme směrem dopředu, dvě máme směrem dolů a vlastně to, co vidíte, takovou tu modrou věc nahoře, takový ten flag, tak ty kamery přijímají obraz, který online počítač musí vyhodnotit, takže vlastně na té palubě toho stroje probíhá online zpracování obrazu a ten stroj tohle tam všechno musí nahoře jakoby vymyslet a podle toho se chovat. Myslím si, že to je funkce, která určitě bude nabývat dalšího rozvoje, protože určitě si dovedeme představit, že se budou zlepšovat kamery, že se budou zlepšovat výpočetní výkony, ale každopádně teda je to, bych řekl, revoluční záležitost. Tady, jestli ti můžu skočit do toho, Jardo, kolik těch kamer na té čtyřce je? Tady máme dvě směrem dopředu a dvě směrem dolů, takže čtyři kamery, které nám dělají tu detekci. Takže myslíš, že taky v budoucnu by mohly možná kamery být i takzvaně vzadu? Pro zadní létání, zoubání? Na to se určitě budeme všichni těšit, že kamery budou dobla kolem, nahoře, dole, že se to bude vyhýbat úplně všemu, ale tomu asi musí odpovídat do budoucna i ty výpočetní výkony a tak dále, tak dále. Takže detekce překážek, co tam máme dál? Redundantní systém, asi bychom mohli říct česky zdvojený. Za to jsme opravdu hodně rádi, protože je potřeba říct, že všechno, co se může pokazit, se většinou pokazí. A konkrétně třeba, když si vezmeme kompas, tak to je věc, která se nemusí ani pokazit. Stačí odchylka kompasu. Když se podíváme na světové romány, tak zjistíme, že spousta románů je napsaných na toto téma, že kompas měl odchylku a bývají to vlastně dobrodružné romány. Nevím, jestli jste někdy zažili dobrodružství, když vám 10-kilová mašina se rozběhne někam, kam nechcete, tak za to teda DJI určitě děkujeme. Dva kompasy, dvě inerciální jednotky, to považujeme za opravdu velký průlom. A vzhledem k tomu, že řešíme i legislativu, řešíme povolení k létání a letecké práce, tak věříme, že legislativa bude schopná zareagovat na to, že ten stroj má tyto komponenty zdvojené. Výborně. Tady už vidím, asi nás čeká za malý okamžik první video. Ano, tohle není žádná nová funkce ve smyslu, že by bylo něco nového. Stroj letí dopředu, ale letí dopředu rychlostí 20 metrů za vteřinu. Můžeme rychle vynásobit, krát 3,6, 72 km za hodinu. Když si vezmeme, že teda pravda letí dopředu, ale že přitom nám stíhá stabilizace kamery a na ten obraz se dá koukat, tak musím říct opět velký pokrok. A tady teda kolegové už se odvážili a rozletěli se. Tady ukážu druhé číslo. Zprava bude rychlost metrech za sekundu. Tak se schválně koukejte.
Pokud poběží zvuk, tak bych možná chtěl vypípat, ale aspoň je to autentické. Ano, společnost Telink sídlí na Zličíně. 21, ty vole, to je hezké číslo. Tak překonali jsme rychlost, kde uvádí DJI, mašina se nám vrátila zpátky. Vzpomeneš si, Jardo, kolik to třeba bylo u trojky? Nebo kdybychom zazpomínali ještě v porovnání s jedničkou? Už mám pocit, že nějakých 15 dosahuje maximálně. Takže sport mod určitě potěší jakoby nadšence, ale nejenom nadšence, hlavně pokud někdo chce chytit rozjíždějící se auto nebo takové nějaké akční záběry, tak určitě výborný. Nakonec stačí vítr, že jo? Protože dovedeme si představit, s takovýmhle strojem si můžeme představit, že třeba v 10-metrovém metru budeme létat a ještě máme 10 metrů za vteřinu rezervu, takže jo, určitě výborná vlastnost. Tady je další funkce Active Tag. Tady ještě možná něco poznamenám k tomu, když tam vidím Jirku na tom obrázku. A když vidíte to video, tak jste si možná všimli, že to video trošku jako vyškupe. To není věc, že by to bylo video s Fantoma. Vlastně to video, které tady my pouštíme, tak jak máme na tom vysílači ten mobilní telefon, tak ten nám v danou chvíli zaznamenává to video online, v podstatě jakoby dělá print screen. A ten náš telefon je z toho trošičku spocený, ale až uvidíte Jirku, ten byl spocený asi taky, protože si nebyl jistý, jak to dopadne. Tady už je Jirka, náš figurant. Jo, takže na tabletu prstem. To je možná ta funkce té misky, že jo, které, to je té sledovačka. No, je to nenápadný. Vím, že na Jirku jsme potom křičeli, zakopni, zdali se i kvadrokoptera zastaví, ale Jirka odmítl tento pokus. Pak se zastav, druhej! A tady teda, tahle funkce, tu je možno vyprovat, protože, jak jsi tady naznačil, kamery vzadu. Ta mašina v tuhle chvíli letí směrem dozadu, kamery dozadu nemá, takže tahle funkce jde zapnout, vyprovat, je potřeba při těch funkcích přece trošičku i přemýšlet, co použijeme a co ne. Nahoře, co vidíte ten oblouček, tak to tam zaznamenává, vlastně vidíte tu překážku a tady úplně vpravo vidíme tu distanci vlastně od té překážky, buď a nebo od země, takže tam se nám střídají ty hodnoty. A teď se ještě můžete podívat, jestli to jde stopnout, já tam telefonuju, tak to bych chtěl poznamenat, že to je dvojitá funkce přístroje Osmo, který tady máme. Když tam máte ten telefon a někdo vám zavolá, tak se to takhle dá držet a dá se teda telefonovat s Osmem. Jenom jestli můžeš to poznamenat, ten takzvaný mod couvačka, to si myslím, že ocení většinou i ti, kteří takzvaně budou chtít natáčet nějaké alá selfiečka, protože opravdu pokud naproti vám nebude žádná překážka, tak vy prostě můžete jít opravdu do nekonečná, kamera před váma krásně couvá, takže vy to můžete vyprávět příběhy, nebo běžet celou dobu, pokud víte, že vzadu za Fantomem nebude žádná překážka, do které by narazil. Opravdu skvělá funkce. Tak a tady máme asi takovou možná skoro nejzajímavější funkci. Vy můžete ťuknout prstem na displeji a tím směrem se ten stroj vydá. Samozřejmě v tu dobu má aktivovaný ten systém, aby se předkážce vyhnul, takže jsme si to vyzkoušeli, opět Jirka odvážně, takže si pustíme video. Ano, a to je to bylo to tlačítko úplně vlevo. Tapline. Ano. Ne, ještě to nemáme tady, musíte ještě kouknout tady k nám, my to tady nemáme. pán už se krásně, to bylo krásný, pán se takhle na to zadíval, ale my to tu ještě nemáme v promítačce, tak zkuste nám to dát ještě do promítačky. Jsi na začátek, tak to bylo... Tak. Jo, teď je to vidět. Takže předtím jsme si ťukli prstem, zmáčli jsme go a ten stroj letí tím směrem, co je ten terčí. A teďka vidíte, že tu překážku překonal. Prostě... Ano, jemně se takzvaně... ...nastoupal a pokračuje dál let. Takže dovedu si, tuto funkci si dovedu představit v momentě, kdy prostě kameraman je sám, potřebuje udělat nějaký záběr, chce si třeba švenkovat tou kamerou, tak mašina mu letí tím směrem, který bylo zadáno.
Samozřejmě, že všechny ty funkce mají nějaké parametry, takže musíme se to naučit používat tak, aby nám to fungovalo, jak se opravdu představujeme. Vzpomínám si na to při prezentaci, že jsi říkal, že ty kamery musí člověk dávat pozor, že jsou samozřejmě přizpůsobené většinou na denní světlo nebo na dobrou světelnou pozici, kdy určitě nevyužívat tyto lety, kdy se fantom vyhne překážka. Rozhodně výrobce udává, že pokud do té kamery svítí slunce, tak je to samozřejmě problém. Jsou tam nějaké omezení z hlediska i velikosti toho předmětu, kterému se chceme vyhnout, respektive spíš malosti. Takže ano, funkce je potřeba používat s určitou rozvojou. To znamená samozřejmě i když už se nám začne prostě zbývat, neriskovat. Přesně tak, přesně tak. Tady máme jednu z posledních věcí, takzvané SDKčko. Ten obrázek v podstatě toho moc neříká, ale na vysvětlenou. Pokud nám například aplikace od DJI zcela nevyhovují, nebo chceme přidávat další funkce, ten software je dneska pro programátory otevřený a je možno s ním pracovat. Takže je to fantastická věc, že to jde teda řekněme u Fantoma, ale předtím, řekněme už další dobu předtím, jsme to ocenili u Metris, což je stroj dělaný vyložený na práci. Dneska už to jde i u toho Fantoma, takže to je určitě tak nepříjemné, protože myslím si, že díky tomu, že uživatelé začnou do těch aplikací jakoby mluvit, že to posune ten vývoj mnohem rychleji dopředu z hlediska uživatelů. Co by si vlastně ještě, Jardo, když přemýšlíš nad tou čtyřkou, co ti tam třeba ještě chybí, nebo napadá tě vůbec něco, co by to ještě mohlo teďka mít v tomto roce 2016, co bys tam přichytal? Já nevím, jestli se do toho pouštět do takovéhle diskuze, ale už jsme to tady naznačili. Všichni budeme chtít čidla ze všech stran, všichni budeme chtít, aby to lítalo nejvíc hodinu a tak dál, takže asi bych to nerozebíral. Já se směl už tady na začátku ptal, když jsem poprvé slyšel o čtyřce, tak to mě přišlo jako poměrně zážitek velký, protože jsme poprvé prodávali trojku, zákazník přišel a říkal, kdy bude čtyřka. A jsem malou spát ze židle, protože jsme byli rádi, že máme konečně trojku. Tak já bych takhle to nehnal dopředu. A ještě si vzpomínám, že jsem říkal na prezentaci, že u této čtyřky je super věc, nevím, zda už byla u trojky nebo u dvojky, takzvaný automatický vzhled. Ta byla i dřív, automatický vzhled, to je normální. No tak já jsem to třeba u dvojky nenašel a u trojky taky ne, ale... U dvojky asi ne, ale u trojky je. Takže normálně taky v návodu všechno, tak jako... Tak, máme ještě tam nějaký slide, Jardo, nebo na co byste se zaměřili? Tady je takový jako záměr. Já bych o tom moc dlouze nemluvil, ten stroj, když se na ně podíváte, tak doufám, že se vám bude líbit. Krom toho vzhledu si troufnu říct, že vzhledem k tomu, že teda ta mašinka letí 20 metrů za vteřinu, že už se přemýšlelo i daleko víc o té aerodynamice, takže to určitě tomu taky pomohlo. A možná bych tady zmínil doba letu, to znamená akumulátor. Akumulátor je jiný v tom smyslu, že je jinak uspořádaný, ale hlavně z akumulátorů dřív vedly 4 piny, dneska jich vede 10. Navazuji tím na to, co jsme říkali, redundantní systém, zdvojený systém. Takže je vidět, že u toho akumulátoru se výrobce zaměřil na to, aby pokud nám vypadne nějaký článek nebo něco se stane s akumulátorem, aby ty rizika byly opět menší a menší. Takže je vidět, že DJI je opravdu směrem k té bezpečnosti velmi, velmi rychle dopředu a věřím, že to ocení i zákonodárce. Ještě si zmiňoval, Jardo, že i celá ta skořepina je úplně z nového materiálu, dokonce i kamera je pokryta novým materiálem, mohl bys nám to taky trošku ještě popsat? No, na první pohled jsme si mysleli, že to je plast, není to pravda, je to hořčíková slitina. U té kamery bych zmínil, že tam vidíme uložení zprava i zleva, není to už uloženo letmo ta kamera. Troufnu si tvrdit, že to je právě proto, že ta mašinka lítá tak strašně rychle, ty aerodynamické síly jsou mnohem, mnohem větší, takže přesto, že stroj má vydržet ve vzduchu déle, tak některé konstrukční prvky se musí zároveň posilovat, přitom se chce snižovat hmotnost, takže jsou to naprosto protichůdné požadavky, přesto všechno se to nějak jakoby daří. Myslím si, že jak jsem někdy už v průběhu toho hovoru říkal, jestli evoluce nebo revoluce, řekl bych, že ten stroj je opravdu revoluční, že na to bylo odvedeno spousta práce.
Jdeme na to, Jardo? Jo, pojďme, těšíme. Takže se. Dámy a pánové, takhle, pokud si objednáte Fantoma 4, možná ještě by bylo fajn říct, kdy vlastně oficiálně do prodeje bude tady v České republice. To si přiznám, že nevím. Říkáme, že bude 1. dubna, takže to bude zapravdě. Já jsem také slyšel 1. dubna, ale to vypadá na opravdu oficiální informaci, takže není to apríl a pokud budete objednávat, tak můžete zaručit, že od 1. si to můžete možná otevřít. Ona má také jako přebal teda ještě na sobě. Ještě jenom. Mně se líbí jenom takhle na toho papíru. Tak má to otevřít? Má to otevřít. Tady jenom ještě taková speciální klička, kterou vy musíte otevřít a takzvaně povolit zámek. Jsem z toho vypnul mikrofon. Tak, já jsem se ještě teda jenom v Ostravě, ale... To se omlouvám, tak se krádě už i v Praze. To hlídám. No, tak asi budeme muset dokončit dnešní prezentaci, dámy a pánové. No, děkuji, že jste přišli. Videa byly hezké, že? Můžeme pustit ještě jedno? Jo. Jo. Kdo to byl? Začneme. To je super. No ale moment, něco slyším. Že by? A tak vidíme, tady Čorkař už se ozval. Dámy a pánové, DJI Phantom 4 poprvé v České republice. Vidíte ho takhle krásně ve vzduchu. Nová skořepina, jak vidíte, už to není ten matný plast, ale nádherná bílá lesklá barva. Točíme. Jirka, který obsluhuje. Nádhera. Zkusíme přiletět ještě k nám blíž, aby jsme mohli ho tady vidět. Nádhera. A tak pozor, Jirka už zase má strach, že mu to někdo ukrade. Nádhera. Jardo, kolik vlastně teďka baterka udává do let? Baterka teďka říká 28 minut, jestli se nemýlím. To si myslím, že zaslouží potlesk, dámy a pánové. Pecka! Můžeme potvrdit, že opravdu nám to vydrželo. Jsme si říkali takhle dlouho lítat tady s tou. Přistáli jsme radši dřív, protože pak jsme se báli, aby jsme poprvé zvolili nejvyšší představení. Tak dámy a pánové, to je ten miláček. To je on, Phantom 4, poprvé v České republice, tady pro vás. Možná bychom si mohli ukázat spíš nasazení vrtulí, protože to se liší teda proti minulosti. Zmáčkneme a povytočíme. Zmáčknout, potočit. Samozřejmě vrtule, logicky pravé, levé. Taková krásná mašinka. Je to i lehčí, že jo, mám pocit, ne? Těžší, jo? Bohužel, není lehčí. Tady si můžete všimnout, že SD karta už se nevkládá, ale tady krásně z boku. Přesně tak, telefon, máte tady tam i USB konektor, takže upgrade, propojení s telefonem pomocí kabíku. Když se podíváte, i závěs, který vždycky jsme viděli ty dampry a takový ty různý antivibrační prvky, všechno je integrováno dneska vlastně do té mašinky dovnitř. No, takže to je to, co jsem říkal, že snaha o nějakou tu aerodynamickou čistotu už tady je taky snad. Opravdu nádhera. Tak chtěli byste to vidět ve vzduchu venku? Máme už dobré počasí? Jak to tam vypadá, chlapi? Jo? Jirko, můžeme poprosit, pojď k nám s Phantomem 4 a stále by se nám mohl ukázat to zrychlení tady od nás směrem třeba k brance. Tak, jestli můžeme ano přepnout do sport modu a Jirka by nám takzvaně třeba odstartoval, tak já ti dám mikrofon, aby... Ne, myslím si jenom tak, že pozor. 3, 2, 1 a plný kotel.
a jede. Tak to je masakr. Já myslím, že za 5 minut by byl v Žižkově. Poslední chvilky našeho figuranta. A teď jste viděli, jak Phantom automaticky zabrzdil. Můžete, pokud máte kameru směrem vysílači, tak si můžete natočit, že Jirka drží plný plyn směrem dopředu a stroj vidíte, že se nehýbe. Jo, takže teďka je zajímavější asi ten pohled na ten vysílač. Můžeme ještě jednou něco podobného, Jirko? Můžeme. A když tak potom poprosíme kameru, ať se dívá na ten knipl. A opět kamera automaticky. Jinak samozřejmě v té rychlosti 20 metrů za vteřinu to tu funkci neplní. Takže osoba je v tuhle chvíli uprostřed displeje. Budeme muset zapnout tu správnou funkci. Active track. Start musíme dát, asi si myslím. Tak, označili jsme osobu. Vidíme ji v zeleném, řekněme, rámečku. Ten stroj o figurantovi ví. No a tak vyraž. A na vysílači nemusíme dělat vůbec nic. Kamera se může podívat, jak ten obrazec sleduje tu osobu. Mluvit do toho my nemůžeme. Je to opravdu teďka je to funkce toho stroje. Vzdálenost je daná tou počáteční vzdáleností, takže vy si nastavíte distanc a ten stroj se to potom snaží celou dobu držet. Jo, takže teďka ten stroj tlačí před sebou. Čidla koukají dopředu, to se nám moc nehodí, tak doufáme, že nepůjde až k těm stromům. A když se zapne, tak ten strom má tendenci ho obletět? Pokud padnul tady dotaz, jak je to s oblétáváním, tak vlastně je to velmi jednoduché. Teďka, jak vidíme tu distanci od té osoby a od toho stroje, tak pokud dáme výchylku do strany, tak on si drží tu osobu a oblítává dokola kolem. Takže dá se říct, u těch starších fantomů se tomu říkalo point of interest, tak to je, řekněme, něco obdobného. S tím ale, že teda tím, že opravdu, bych řekl, ten stroj vnímá ten obraz, tak daleko líp drží ten bod zájmu uprostřed, řekněme, toho displeje.